tanečníků. Jsme moc rádi, že jste k nám dorazili. V této kategorii se nám nastavilo na parketu, si dobře počítám, 8 tanečních párů. Pojďme si rovnou páry představit. V první skupině bude s číslem 6 tančit Vít Krejčík, Varna Mazuková. 6. Tančí Škola S. S číslem 10 v první skupině bude tančit Jan Konečný, Karolina